Dobrý den, lidičky, já vás zdravím u mojeho druhého videa. Natáčím Minecraft i na 3.2. Mám podobný hlas jako nějaký jiný hráč, co nevím, co natáčí, ale dneska jsem si pro vás připravil boj. Jak vidíte, mám moc velký Expo 1567, jsem tady z vesnice, mám takovou velkou vilu. Tak doufám, že se vám bude líbit a užijte si video. Já jen, že půjdeme dneska na boj. Jsem úplně připraven, mám takový level, všechno jsem si poenchantil. Třeba tady, tam mám nevím co, tam mám dia a všechno podobného. Já si jdu použít TNT. No, tak kde už to mám? To jsem slepý. Je tady. Já jsem minule udělal explozi. Já se nedostanu. Tak je. No, já sebou nemám krům. To je jedno. Mám hodně železa. Já mám železnou rudu. Počkej, já ti pomůžu jít do vody, tak. Zachránil jsem tě. Tak. Aspoň vidíte, že jsem tady holka, ale to mi vůbec nevadí. Před chvílou tu byla moje segra s kámoškou Adélou, ale to je jedno, oni se teďka tady na mě právě dívají, ale právě nechci, aby no přesně, a nechci, aby mi do toho mluvili, ale to je jedno. Tak. Já si počkám na noc, co bych mezi tím dělal. Už je noc. A luk by... A mám na mírovce takhle. Právě moje ségra mi tam dala na mírovnou obtížnost, tak mi to teďka připomněla, takže... No, já to hned ukončím, jak přestanu s bojem, takže... Nevím, proč mám u sebe křesadlo. Můžu zapalovat. A vezmu si sebou žrádlo. Jo, oni neumí otevírat. Moje mrkvičky, tady sází, tak. To mi dalo málo. Tak. Je už zdrhá. A jak jste tam viděli v té truhle, trochu jsem těžil a všechno možný. A právě jak jsem se dokopal, tak jsem tady s vesničanama. Nevím, kde to bylo, asi jsem se prokopal někde v Amazonii. Pojď sem. A já. Hejsle, svině. Hejsle, pojď sem. Jo, syčáčky. Jo, takhle pořádně se vyřádíme. Tak. Minecraft je úplně výborná věc.
Na tom je právě dobrý ta textura toho zombíka a jak hoří, tak to je taky dobrý. Tak, uhasíme. A jo. No prostě mě ta hra pořád baví. No všechno možný kraftím, a nevím, co to žeru. A nevím, co se nám dá kraftit, všechno prostě, to je prostě dobrá hra, moc dobrá. Je Endermana. Nemám žádný Enderperly. Takže teď jdeme do toho. Pojď sem, hajzle. Jo. Ahoj, pavoučko. No ahoj. A už to tady je. Do vodičky. Tak, bezva. Je tady zombotron. Zombo. Tady máš. Vem si kule. Pích. Kule. Tady máš kule. Tak. A jo. A ten meč mám ončatěný síla ohně a ostrost 3. Ta síla ohně je 1. Ty hajzle. Jo, to je on. Ty. Co to kradeš? Kurva, ne. Hajzle. Na mý villagery nikdo sát nebude. Kurva, jeden zombotron je na mým baráku. Proč mluvím prostě? Na tebe jsem čekal, na tebe taky. Strýčku této. Trochu se bojím, aby mě to tady nerozbůkali creepři. A jo. Mám na luk, jupi. Hele, budu se co? Endermanku. Slendermany. Chulikány. Co je to hnědý? Šedý. Jak tam to? To jak ho máš 4. Jaký 4? Toto. Střelnej prach. Nebouchat. Tady umí ho ne. Já. Nemám rád creepery. Obzvlášť ne zombotrony. Jo, tebe mám rád, tak. Zombáci. Ty hajzle, ukradneš mi, co? No pojď. Nikdo mě ani nekilluje, protože mám diabronko a oenchantění mýma XP-kama. A já vedle. To jen to já dělám u kostlivců, že takhle běžím a skáču a ono se přiblížím a i po něm. Prostě. Taková je moje taktika. Třeba takhle. Mi najdete kostlivce a já vám to ukážu. Na střeše. Jo, takhle. Tak. Nemůže se trefit a mrtvej. A se. Čau. A já. Yes. To mám rád. Toho mám rád. Už zapadá. Jo. Kurva. Já myslím, že to byl Enderman. Creeper kill. Tak, aspoň něco. Tak, vytěžený. Je, tak. Co budou mít levelů? Tak, jak spíky. Očištění. Jsou nějaký zombotroni? Žádný pecky do dveří, bezva. Kompletně to tu chráním. Což je super. Počkat, jak to, že jsem ho vyhejtoval, když jsem do něj nebouchl? To je to ostrost? Počkat,
Asi, jo. Ne! Mrkve. Jo, teďka ho budu asi hitovat. Ne, nebudu. Hořím, to není dobré. Už nehořím. Zase jsem ho hitoval. Já to nechápu. Teďka? Co to bylo? To stalo ostrost? Meč. Je, lopatka, jo. Lopatka. Tak pojď lopatkou. A jo. Bude, hoj. Taktika. A sautočit. Nahoř. Já. Creeper. To nerad dělám, on by tam bouchne. Nežer mi tu oběli. Ty hajzle, ty jsi na vylečny. Pojď na mě, pojď. Na mý vylečny nikdo sám nebude. Ani ty. Čo jí? Tak. Někdo zahitoval. Vylečná. A já. Už to bude. Au, makej. Vidíš, že rád? Auajs. Ještě není. Teprve to zapadá. Vidíš, teprve vylízá. Už oni už hořej. Jo, hořej, takže já se s váma loučím. Možná příště bude další díl. 3. díl a nevím, o čem to bude, to zatím vymyslím. A já vás mezi tím zdravím, takže čau.